Dámy a pánové, já vás vítám na tiskové konferenci k další kapitole programu Občanské demokratické strany a úvodní slovo prosím Miroslavu Němcovou. Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. My vás vítáme na naší dnešní tiskové konferenci a chtěla bych jenom připomenout, že se dnes nacházíme již ve třetím kroku našeho příběhu života, tedy toho, jak jsme nazvali náš volební program. Občanská demokratická strana jenom pro připomenutí v tom prvním kroku navrhla dvě témata, první práci, první byt. Ve druhém kroku jsme se věnovali zejména oblasti školství, okrajově také kultuře a také trhu práce mladých matek, protože jsme přesvědčeni, že tohle do jednoho balíčku patří. Ve školství jsme akcentovali například angličtinu od první třídy, atraktivnější výuku matematiky, jasná pravidla pro státní maturitu, také návrhy na propojení učňovského školství s firmami a jedno téma se týkalo vysokých škol, kdy chceme zavést poplatky za studium, které bude trvat déle, než je řádná doba studia. Věnovali jsme se také, jak jsem řekla, oblasti kultury, tam byla ta teze, jedna z tezí byla výuka kulturou, ale také důležitým momentem bylo představení našich návrhů pro pracovní trh, postavení matek na pracovním trhu. Dnes tedy budeme v našem příběhu života pokračovat a v tomto třetím kroku se propojuje několik oblastí. Je to oblast pracovního trhu se sociálním systémem a také s tématem bezpečnosti a spravedlnosti. Také dnes jsme rádi, že přijali pozvání na toto setkání naši kolegové, kteří kandidují v různých krajích na kandidátních listinách Občanské demokratické strany. A jsou to oni, kteří s těmito tématy, která dnes budeme představovat, mají dlouhodobé profesní zkušenosti, dlouhodobě se jim věnují. Dovolte mi, abych vám tedy představila zástupce Jihomoravského kraje Davida Foldinu, je to právník, který se zabývá elektronizací přidělování soudních případů a zajímají ho též obecně otázky fungování soudů. Ze Zlínského kraje je zde paní Daniela Hebnarová, je to starostka z Kroměříže, toto město zřizuje sociální služby a sociální problematiku řeší z pozice zřizovatele příspěvkových organizací. Královéhradecký kraj zastupuje pan Jan Bém, věnuje se otázkám zaměstnanosti a sociální problematice z pozice místostarosty ve Dvoře Králové. Z Libereckého kraje je zde Dan Ramser, starosta města Friedland, které dlouhodobě řeší problém nezaměstnanosti a sociálně vyloučených lokalit. Z Ústeckého kraje pan Michal Wolter, radní ve městě Kadaň, který se věnuje řešení problémů v sociálně vyloučených lokalitách. Totéž v Ústeckém kraji se týká paní Drahomíry Miklošové, která je starostkou obce Obrnice. V této obci je 40% obyvatel, tvoří příslušnice romského etnika. Paní starostka má 7letou praxi s tím, jak otázky soužití lze řešit. Z kraje Vysočina je zde paní Martina Bártová, ředitelka občanského sdružení Střed, které poskytuje sociální služby, a z Moravskoslezského kraje pan Zbyněk Stanjura, jednička v Moravskoslezském kraji, který momentálně řeší, jak jistě všichni sledujeme, sociální problémy vyvolané propouštěním v regionu. Dámy a pánové, to bylo představení těch, kteří jsou dnes s námi na této tiskové konferenci a my se budeme věnovat prvnímu z dnešních témat a tím je fungování pracovního trhu. Já prosím úřadujícího předsedu Občanské demokratické strany pana Martina Kubu, aby toto téma uvedl. Tak, já děkuji, dámy a pánové, hezký den. Velmi krátce vám představím priority našeho programu v oblasti pracovního trhu. My jsme přesvědčeni, že nezaměstnanost nelze řešit nějakými socialistickými recepty na to, kdy stát vytváří pracovní místa, která platí buď ze státního rozpočtu, anebo z evropských dotací. Jsme přesvědčeni, že k nízké míře nezaměstnanosti vždycky vede fungující pracovní trh, kde mohou kvalitní zaměstnavatelé nacházet kvalitní zaměstnance, ale také jsou schopni zbavit se těch nekvalitních, pokud neodvádí dobrou práci. Ty uvolněné pracovně právní vztahy jsou pro ten fungující trh velmi důležité. Mezi naše priority bude patřit aktivní pracovní týmy na úřadech práce. Musíme říci, že situace, která vznikla pod vedením TOP 09 Ministerstva práce a sociálních věcí a zásahy, které se týkaly ICT
systémů na úřadech práce. Bohužel tyto úřady dostala do situace, že se mnohem více věnovaly problémům s ICT systémy a vyplácením dávek, než tomu, čemu jsou úřady práce zřízeny a co od nich každý očekává, a to je dobrá komunikace mezi zaměstnavatelem a tím, kdo si práci hledá. To znamená, budeme opět aktivovat aktivní pracovní týmy, které budou pomáhat vytvářet pracovní příležitosti a hledat pracovní příležitosti na trhu nezaměstnaným. Dále budeme pokračovat v tom, co ODS vždycky propagovala, a to je snížení byrokracie na pracovišti. Je pro nás nepřijatelná situace, že musí nosit zaměstnanec v kapse pracovní smlouvu někde na stavbě. Je pro nás také nepřijatelné, aby v zákoně o zaměstnanosti byla definovaná nejnižší míra pokuty pro čvart systém 250 000 korun. Obě tyto věci již jsme prosazovali, aby ze zákonu o zaměstnanosti zmizely, a budeme dále prosazovat, aby docházelo k tomu snížení byrokracie, protože jsme přesvědčeni, že není účelné, aby ve firmách probíhaly kontroly, které nakonec stojí víc, než je jejich výnos, a pouze zatěžují administrativu soukromých firem. Co je pro nás důležité, je, že stále v České republice je vysoká cena práce, která je daná relativně vysokými odvody na sociální pojištění. Když se srovnáme s okolními zeměmi, my chceme otevřít diskuzi o tom, aby tyto odvody byly snižovány. Na druhou stranu nechceme ji otevřít na úkor vyššího deficitu rozpočtu. Tak, jak se dnes startuje ekonomika, nezaměstnanost klesá, rostou pracovní příležitosti, tak při vývoji sledování rozpočtu a výběru daní jsme připraveni tuto diskuzi otevřít tak, abychom snižovali cenu práce, která je dána těmi odvody, a ještě více zatraktivnili Českou republiku pro zahraniční investice, což samozřejmě znamená mnohem více pracovních míst pro české občany. Jde nám o zvýhodnění dohody o provedení práce. Dnes je dohoda o provedení práce dnes funguje tak, že ji můžete využít na 300 hodin a do 10 000 korun. My jsme přesvědčeni, že teď přichází období, kdy roste ekonomika, firmy znovu dostávají nové zakázky, již 5 měsíců roste objem výroby, ale není to pro ty firmy ještě stabilní. Oni v téhle chvíli si nemohou často dovolovat nabírat ty lidi na dlouhý pracovní poměr, proto chceme rozšířit ty parametry dohody o provedení práce, prodloužit je na 500 hodin a zvednout částku, z které se potom odvádí již sociální pojištění, a tím zatraktivnit tuto dohodu o provedení práce a umožnit firmám nabírat na kratší dobu na ty startující zakázky nové zaměstnance, a pokud se ten trend potvrdí, tak si je potom převádět do pracovních poměrů. Podporujeme, jak už jsme řekli, vytváření částečných úvazků, ať už pro rodiče s malými dětmi nebo pro lidi, kteří pečují ve své rodině o někoho postiženého. Máme pocit, že kombinovat rodinu s prací a s kariérou patří do konzervativní politiky nebo konzervativní sociální politiky, a taková místa budeme zvýhodňovat, pokud je firmy vytvoří až 80% slevou na odvodu na sociálním pojištění. Dalším bodem, který máme, je, že trváme na tom, že se nemá navyšovat minimální mzda. Jsme přesvědčeni, že její navyšování by vedlo právě k tomu, že by ztráceli práci ti, kteří tu minimální mzdu pobírají, že by se to týkalo právě regionů s nejnižší nebo s nejvyšší nezaměstnaností, kde jsou nízké platy, tudíž ta minimální mzda je procenticky k tomu platu největší, a ti lidé, kteří jsou na trhu práce nejzranitelnější, by často o tu práci přišli. Považujeme socialistický nápad na zvedání minimální mzdy za velmi nešťastný. Jsme přesvědčeni, že by nakonec poškodil ty, které má na tom trhu nejvíce chránit. Chceme podpořit i aktivní seniory a vrátit zpět tu daňovou úlevu, kterou mají pracující seniori a která byla přechodně odebrána, to znamená zpět navrátit tu odečitatelnou položku, kterou si aktivní senior mohl odčítat od svého daňového základu. A rovněž chceme zavést zpět statut osoby se zdravotním znevýhodněním, jejichž uplatnění na trhu v této chvíli by od 1. ledna bylo velmi komplikované. Velmi krátce kroky, které mají vést k fungujícímu pracovnímu trhu, který jako jediný ODS považuje za lék proti nezaměstnanosti, ale jsme přesvědčeni, že vláda ODS a koaliční vláda ukončuje svoje vládní období s 6. nejnižší nezaměstnaností v celé Evropě.
ta nezaměstnanost je i po té krizi mnohem nižší, než byla za vlád ČSSD v dobách ekonomického růstu. Děkuji. Další část prosím Lenku Kohoutovou. Pardon. Omlouvám se, teď Lenka Kohoutová představí oblast sociálních služeb, sociálních dávek. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Levice nemá patent na sociální politiku. Solidarita s potřebnými je naopak téma výsostně pravicové a konzervativní. Pravicová sociální politika je o efektivní a dočasné pomoci, která člověku v sociální tísni umožní opět plně převzít odpovědnost za svůj vlastní život do svých vlastních rukou. Sociální systém musí být jednoduchý a předvídatelný. Naší prioritou je výchova k odpovědnosti jedince za svůj vlastní život. V dalším stupni je to rodina, stát je pomocníkem, je až v poslední v řadě. Je to pomocník v nejvyšší nouzi. Každý člověk se může dostat do obtížné životní situace, která může znamenat velký sociální propad. Každý má v takovém případě nárok na sociální pomoc. Sociální pomoc státu není a do budoucna ani nemůže být doživotní bezpracnou sociální dávkou, to v žádném případě. Specifická ochrana v sociální pomoci bez časového omezení patří opuštěným dětem, lidem se zdravotním postižením a našim seniorům. Pracovat musí každý, kdo je 6 měsíců bez práce anebo se na zaměstnání nepřipravuje. Znovu zavedeme veřejnou službu. Každý takový člověk odpracuje pro společnost 20 hodin týdně, a to i s možností klouzavé pracovní doby. Kdo odmítne pracovat, bude mít nárok na existenční minimum. Každý si musí uvědomit, že solidarita společnosti má jisté meze a sociální dávky jsou výplatou ze společnosti. K vyplaceným sociálním dávkám musí také každý přičíst, že solidární společnost také hradí za takového člověka například zdravotní odvody a pokud bude mít odpracované správné roky, tak jednou za něj bude vyplácet i důchod. Nebo takovému člověku bude vyplácet důchod. ODS tedy říká, chcete-li dávky, musíte samozřejmě za ně pracovat. Základním východiskem při hledání zaměstnání je minimální čekací doba na pracovní aktivity. Maximum je uvedených 6 měsíců. Zavedeme systém prostupného zaměstnávání. To je veřejná služba, to jsou veřejně prospěšné práce a to je například sociální společensky účelné pracovní místo. Obojí už existuje, jak veřejně prospěšné práce, tak společensky účelné pracovní místo. Jen se těmto nástrojům aktivní politiky zaměstnanosti musíme věnovat, a to nejenom na papíře, ale především v praxi. Nezaměstnaní získají odrazový můstek pro nástup do reálného zaměstnání. Jak už tady bylo řečeno, základem k tomu je, abychom měli funkční úřady práce, kde budou pracovat odborné týmy, které se budou zabývat zaměstnáváním. Vážným problémem jsou vysoké sociální podpory za ubytování v ubytovnách, se kterými chceme skoncovat. Podporovat budeme pouze jednotkově lůžko v částce se všemi dalšími poplatky maximálně 1 000 korun českých za měsíc. Tento typ ubytování budeme podporovat pouze v krajním případě a na časově omezenou dobu. ODS nepodporuje obohacování se nebo kšeftováním s chudobou za peníze státu. Za účinnou podporu sociálního bydlení nepovažujeme nekoordinovanou obecní výstavbu sociálních nájemních bytů, to v žádném případě. Budeme prosazovat, aby se do nabídky sociálního bydlení mohli zapojit kromě obcí ve větší míře i soukromí vlastníci, ale vždy ve spolupráci s obcí. Budeme se bavit o míře spolupráce mezi obcí, soukromým vlastníkem, úřadem práce. Zavedeme několikastupňový model sociálního bydlení s pomocí sociální služby nebo nájemného bydlení ve formě bytu zvláštního určení. Využití této formy dočasného bydlení bude podmíněno a podporováno intenzivní sociální prací s uživateli cílené na změnu jejich chování a vypěstování potřebných dovedností umožňujícího maximální soběstačnost takového člověka nebo takové rodiny. Musí platit, že výplata dávky
bude vázána na dodržování pravidel. Proto prosazujeme důsledně dodržování sociálních šetření, které jsme ale už pomohli uzákonit, akorát dobře nefunguje. A opět odkazuje na to, že úřady práce neplní 100% svoji funkci a ne proto, že by měli neschopné zaměstnance, naopak nefungují dávkové systémy a díky tomu se stále nabalují větší a větší problémy. Především pak v důsledku vazby výplaty dávek na řádnou školní docházku dětí. To budeme velmi vyžadovat, čili aby každá dávka, která jde na děti, byla jednoznačně spojena s tím, jestli dítě chodí do školy. Chceme vázat výplaty, účelově vázat výplaty dávek na jednotlivé dávky, čili přímo za danou službou, na bydlení a podobně. Nezodpovědné rodiče s námi v dávkách, ve výplatě dávek rozhodně nemohou počítat. V problematických lokalitách posílíme efektivní a profesionální sociální terénní práci s pravomocí odnímat sociální dávky. Uvědomujeme si dlouhodobý problém systému financování poskytování sociálních služeb, který představíme podrobně příští týden. Nastavíme pravidla pro každého, kdo se zachytí v záchranné síti sociálního systému. Ale musíme si říci, že máme jedny zákony a ty jednoznačně platí pro všechny. Děkuji za pozornost. Další částí této programové sady je bezpečnost a její hlavní body vám představí paní místopředsedkyně Němcová. Já bych tuto oblast chtěla, dámy a pánové, představit té logice kroku tak, jak jdeme, jestliže jsme začali teď dnešní naše jednání o pracovním trhu, o tom, jak chceme ten pracovní trh uspůsobit současným podmínkám. Také jsme řekli, že tam, kde pracovní trh nemůže všechno vyřešit, k tomu chceme nějak nastavit oblast sociálních služeb, ale současně s tím souvisí velmi úzce pocit bezpečnosti. To, jak se naši občané cítí, jestli mají pocit, že jsou bezpeční, jak ve svém bydlišti, ve svém okolí, jestli jejich děti, když jdou právě do školy nebo když jdou oni z práce, jestli opravdu žijí v takovém komfortním, bezpečném prostředí, které jim nenutí si pokládat otázku, zda stát za jejich daně dobře funguje nebo nefunguje. V té oblasti bezpečnosti reagujeme v tomto prvním segmentu, který představujeme, zejména na aktuální věci, které se zejména v posledním období opravdu vyhrocují a my před nimi nezavíráme oči a netváříme se, že nejsou. Reagujeme tedy na situaci, která je z části v některých vyloučených lokalitách a v některých regionech České republiky. Na jedné straně vidíme, že se radikalizují síly v podobě různých extremistických uskupení a jsme přesvědčeni, že proti nim stát musí jednoznačně, rychle a účinně zasáhnout. Na druhé straně ale vidíme také ty, kteří nehodlají respektovat zákon a to je zdrojem zneklidnění těch občanů, kteří chtějí, aby platilo to jednoduché heslo zákon platí pro všechny. A zákon, jestliže tedy stát musí postupovat proti těm, kteří jsou radikální extremisté a musí na druhé straně tedy stát stejně tak být silný v tom, že bude vymáhat pravidla, která jsou určena všem. Tedy zdůrazním, že stojíme na straně těch, kteří respektují zákony. Jsme si vědomi toho, že ve vyloučených lokalitách, v těch bolavých regionech, že přijít s nějakým řešením není úplně snadné. Kdyby to tak bylo, tak už ho někdo na světě vymyslel a mohli jsme přijít a mohli jsme ho jenom transformovat do našich podmínek. Víme dobře, že toto řešení je má etapu dlouhodobých návrhů a etapu toho, co je aktuální. K těm aktuálním krokům bych chtěla říci, že po poradě právě s těmi zástupci, kteří jsou tady se mnou a zastupují také komunální politiku a vidí tedy na vlastní oči, co se odehrává v jednotlivých místech, tak jsme přistoupili ke třem návrhům, které tady chceme představit. První je, a nutně to vychází z toho stavu, posílení policie ve vyloučených lokalitách. Jsme přesvědčeni, že prostě musí být síly policejní nasměrovány tam, kde jich je nejvíce zapotřebí a chceme, aby se postavili jak jsem řekla, proti extremistům, tak, aby zajistili to, že normální občané se nebojí večer vyjít na ulici. Pak tady máme návrh, který se jmenuje Třikrát a dost. Možná některým z vás připomene kdysi teze KDU-ČSL. Ti spojovali tento nadpis s projektem trestných činů. Chtěli docílit toho, že trestný čin
když se třikrát zopakuje, bude následovat odsouzení na doživotí. My postupujeme jinou cestou, název je podobný, třikrát a dost, ale zabýváme se přestupky. Třikrát a dost má platit na přestupky, kterých se dopustí ten, kdo způsobí, nevím, krádež, která, jak víme, v ceně nižší než 5000 korun, je kvalifikována jako přestupek. A my chceme to, co jsme říkali i v tomto volebním období, v té tezi pokračujeme, zavést registr přestupků a ve chvíli, kdy už se dopustí ten pachatel třetího přestupku, tak toto jednání bude kvalifikováno jako trestný čin, který musí být odhalen a musí být také potrestán. Potom se třetí teze je také diskutována s našimi komunálními zástupci a týká se problémů sběrných sběren kovů a všichni dobře víme, co se tam odehrává. My na to chceme reagovat tím, že chceme posílit roli obcí této tematice, chceme posílit jejich roli v boji proti zlodějům kovů, víme, co všechno nosí do těch sběren, okapy a kryty kanálu a podobně, způsobují tím škodu nejenom na majetku jednotlivých občanů, ale samozřejmě na majetku obcí a nějak se tomu musíme bránit. Proto dáme městům a obcím možnost vymezit výkup sběrných kovů pouze na určitý čas a místo. Dosud sběrny povolují krajské úřady a my chceme, aby tuto pravomoc měly obce. Tak jako jsme dali obcím do rukou pravomoc zřizovat nebo nezřizovat herny, chceme, aby to byly obce, které na svém katastru, na svém území si mohou účinně chránit to, co se u nich děje nebo neděje a mohou to být oni, kdo budou mít zásadní slovo. Mohou to udělat podle našeho návrhu, takže si závaznou vyhláškou sami stanoví, na kterých místech v obci sběrna bude povolena a zároveň mohou omezit provozní dobu takového zařízení krajský úřad, který potom vydává konečně rozhodnutí o povolení, musí takovouto obecně závaznou vyhlášku obcí respektovat. To byly tři návrhy, tedy, které se týkají toho aktuálního dění, s kterými přicházíme jako s řešením, tedy posílení zastoupení policie ve vyloučených lokalitách, princip třikrát a dost u přestupků a konec problému ve sběrnách kovů. A potom tady musím zmínit něco, co je tím dlouhodobým řešením, které, jak jsem v úvodu uvedla, snadné a jednoduché není. A přesto cítíme zde, že důležitým úkolem je trvat na výchově. Ten systém musí být nastaven tak, aby odmala děti procházely normálně s většinovou společností, začlenily se do výchovy, pracovalo se též s rodinami, jak na lokální, tak na státní úrovni. A to je ta dlouhodobá praxe, která prostě z nikoho ten úkol nesejme, až na to, že ho bude vidět až později, za jednu, za dvě generace se tyto dlouhodobé cíle ukáží, jak byly účinné, ale my jsme o jejich účinnosti přesvědčeni. Potom pár slov dovolte k bezpečnosti obecně, tedy ne pouze k vyloučeným lokalitám či citlivým regionům, ale tím prvním bodem, který je obecné bezpečnosti, je trvalý bod našich programů, vždycky jsme jej akcentovali, a to je více policistů v ulicích a méně v kancelářích. Souvisí to s tím, že byrokracie ve všech úsecích státní správy narůstá i v tomto segmentu a váže ty policisty do kanceláří a my chceme, aby byli vidět v ulicích. A druhé téma je spíše občanské. Tak jako jsme zavedli checkpointy, tedy možnost občanů, aby si vyřídili své záležitosti rychle a účinně a nemuseli stát frontu například na výpis z rejstříku trestů, katastru nemovitostí a tak dále, chceme zavést něco, čemu říkáme kontakt s úřadem z domova. A chceme, aby díky tomuto systému mohl občané si vše, co mohou vyřídit prostřednictvím svého počítače, zřídit takový svůj domácí checkpoint a pomocí přístupu do různých registrů vyřizovat své záležitosti přímo z domova. To byly teze, které se týkají tohoto segmentu bezpečnosti. A já teď předám slovo místopředsedovi Občanské demokratické strany Jiřímu Pospíšilovi. Jeho tématem je spravedlnost. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já v několika tezích řeknu program naší strany k spravedlnosti. Pro toto setkání jsem vybral, řekněme, tři základní teze. V programu potom jsou ještě další teze, ale ten výběr samozřejmě musí být omezen. To první, co ODS akcentovala i během své vlády, je to, že chceme rychlé a kvalitní soudy.
Ostatně reforma, kterou jsme prosazovali, šla tímto směrem a přinesla konkrétní plody. Já vám jenom řeknu dvě fakta, jak se nám podařilo během vlády ODS zkrátit soudní řízení. Například v trestních věcech v roce 2006, kdy jsme nastupovali na ministerstvo spravedlnosti, byla průměrná délka trestního soudního řízení u prvního stupně 250 dnů. V roce 2012, po 6 letech naší vlády, už jen 185 dnů. To znamená, zkrátili jsme průměrnou délku trestního řízení o 1/4. V civilním řízení pak při nástupu v roce 2006 byla průměrná délka 531 dní, to znamená téměř rok a půl, a v roce 2012 už to bylo 369 dní, to znamená zkrácení o 1/3. Samozřejmě jsou to pouhé statistiky, dále máme excesy, nicméně jasně se ukazuje, že díky receptům ODS a reformám, které jsme prosadili, se daří délku soudního řízení zkracovat. Pokud bude ODS u vlády, což já pevně doufám, budeme chtít v těchto reformách pokračovat a opět se zaměříme na délku soudního řízení, ale také na kvalitu soudního rozhodování, protože to je druhá věc, která trápí naše občany, časté nekvalitní soudní rozsudky. Nebudu zde popisovat všechna opatření, pokud budete mít zájem, rád je vysvětlím, řeknu jenom velmi jednoduše. Dokončíme elektronizaci české justice, chceme prosadit elektronický soudní spis. Prosadili jsme elektronické podávání návrhů, elektronický platební rozkaz, to všechno funguje, je třeba pokročit dále. Chceme dále budovat soudní minitýmy a posílit také administrativu. To je velký problém české justice, kdy dnes je dostatek soudců, ale bohužel chybí administrativa, která by soudcům mohla pomáhat. Je to téma pro příštího ministra spravedlnosti, bude se muset s tím poprat. Budeme chtít prosadit novelu zákona o soudech a soudcích, která jsou okolnosti připravena. Byla připravena ještě za mého působení na ministerstvu, která zavádí celou řadu důležitých věcí. Zmíním jednu. Výběrová řízení, konkurzy pro soudce a pro předsedy soudu. Chceme-li kvalitní soudce, musíme zpřísnit pravidla pro výběr soudců. Dnes být soudcemi prestižní profese a je třeba teda mít jasná, jaksi objektivní kritéria pro výběr nových soudců. Druhým tématem, které bych chtěl zmínit a na které jsme také pracovali v době našeho mandátu, je téma exekutorů. Možná jste zaznamenali, že zkrátka dnes téma exekutorů už není mediálně tak žhavé, jako třeba před půl rokem. Je to díky novelám, které se podařilo prosadit na ministerstvu spravedlnosti a které zpřísnily pravidla pro fungování exekutorů. Ty novely jsou známy, pokud budete mít na ně dotaz, tak rád odpovím. A vedle toho se nám také podařilo snížit náklady na výkon exekuce. Jinými slovy, peníze, které platí dlužník za výkon exekuce, se výrazně snížily. I díky tomu mohla, myslím, Česká televize nedávno ohlásit zprávu, že počet exekucí v České republice poklesl o 1/3. Takže vidíte, že ty naše recepty nesou plody. ODS dále do budoucna chce tímto směrem, bude prosazovat přísný tvrdý dohled nad činností exekutorů ze strany ministerstva spravedlnosti a dále povedeme debatu o tom, zda snížit náklady na exekuce, a to zvláště v případě, že dlužník dluží pouze malý dluh. Máme pocit, že odměna advokátům a exekutorům v případě malých dluhů stále ještě není adekvátní a má být snížena. Třetí téma, které chci zmínit a které jsme vybrali takto namátkou pro rychlé seznámení, je otázka vězeňství. Naším cílem je, aby vězni ve vězení pracovali a platili dluhy. Možná jste zaznamenali, že se nám podařilo zvýšit počet vězňů, kteří dnes ve vězení pracují. To číslo dnes dosahuje přes 60%. Naše politika bude jít tímto směrem a dále zvyšovat zaměstnanost českých vězňů. Z tohoto pohledu podpoříme činnosti a aktivity ředitelů věznic, budou mít podporu ze strany ministerstva spravedlnosti při domlouvání projektů s podnikatelskou sférou, které mohou následně právě vést k tomu, že se zaměstnanost vězňů bude zvyšovat. Citlivým tématem u věznic, které zde máme a které budeme chtít dokončit a prosadit, je vymáhání pohledávek za vězni. Čeští vězni dluží obrovské peníze státu, dluží obrovské peníze obětem trestných činů, dluží obrovské peníze svým dětem a rodinám. My chceme, aby se toto zlepšilo. Měli jsme připravený projekt, který budeme chtít dokončit a zvýšit vymahatelnost dluhů za vězni.
Posledním bodem, který k tomu musí říct, je to, že také podpoříme občanská sdružení, která se snaží vězně, kteří ukončí výkon trestu, zapojit do pracovního procesu. Je to strašně důležité, protože tím snížíme recidivu a umožníme, aby pracující vězeň mohl platit právě ty dluhy, o kterých hovoříme. Takže tolik namátkou, dámy a pánové, několik bodů z našeho programu. Navazujeme na úspěšnou politiku v tomto rezortu a v případě, že nás voliči podpoří, jsme schopni tyto projekty prosadit a reformu justice dokončit. Dámy a pánové, toto byly opět čtyři kapitoly našeho programu. Myslím, že je jasné, že program ODS stojí na tom, na čem je postavena pravicová politika, na zodpovědnosti jednotlivce, na jeho svobodě, na tom, že má fungovat volný pracovní trh, na kterém se aktivní lidé mají uplatňovat, že sociální síť není od toho, aby v ní někdo odpočíval a relaxoval, zatímco ostatní pracují, že úkolem pravicové strany je vytvářet takové podmínky, aby do té sítě spadlo co nejméně lidí, ale když do ní bez svého přičinění nebo nějakým úrazem spadnou, aby se o ně společnost dokázala postarat, aby každý věděl, že v tomto státě jeho svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého a že každý velmi rychle se domůže svého práva a že každý bude žít ve státě, který dokáže tu jeho svobodu a jeho práva ochránit.